dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji. Dobrý večer. Prosím vás, za poslední tři dny neděle jsem sledoval tři zajímavé věci, které skončily u soudu osvobozením těch lidí, kteří byli obviněni. Jednak to byla kauza Neograf, to je pozoruhodná věc, tam byl obviněný otec se synem, dostali 8 let u těch prvních instancí a pak postupně v rámci našeho jaksi právního řádu skončili osvobozením jako nevinný. Druhá věc je pan Hála, to bylo ředitelství silnic a dálnic, to byly pronájmy pozemků a zase byl odsouzený, byl ve vazbě a tak dále, skončilo to naprostým osvobozením. A třetí byla, myslím, dneska, to je nějaká z úřednic v kauze Promopro, kde zase to proběhlo ten proces, byla odsouzena ještě další dva úředníci a byla osvobozena. Tedy osvobození byly tři úředníci a tam vždycky zůstanou nějaký ty viníci, kteří se skutečně podíleli na nějakých nemravnostech. Obzvlášť, jak si pikantně mě přijde kauza pana Haly, který dokonce v rámci toho ředitelství silnic a dálnic byl obviněný z pedofilie, protože mu našli pornomateriály s dětskou tematikou. Akorát, jak jsem se teďko dočet, našli ty materiály někde, kde bydlel asi před 20 lety u otce a na disketách, zatímco on za posledních 20 let neměl žádný počítač, kam by se dala disketa dát. Kuriózní na té věci je, že vyšetřovatel, který ten případ dostal, když byl tenhle pan Hala ve vazbě, tak začal mít podezření, že ta kauza není dobře vyšetřená, že jsou tam chyby a nedodržení zákona a tak dále, protože se zjistilo, že i on má doma takovýhle pedofilní materiály a byl vyhozený od policie, nakonec stažený z toho případu a vyhozený a pan Hala nakonec osvobozený. A všichni tyhle pánové a ty lidi jmenujou ty vyšetřovatele, je to zapsané v těch spisech a ty různý zástupce státní a tak dále. A já jsem přinejmenším přesvědčený, že jsme málo informovaní o tom, co se s těma všema lidma potom stalo. Myslím s těmi, co se dopustili těch porušení zákona, špatného vyšetřování, způsobili těm lidem životní katastrofy. Jako podezření z pedofilie, který je sdělený v médiích, to je katastrofa. Takže není odškodnění, který by vám to mohlo srovnat. Takže bych jenom se tady přimlouval za jedno oblíbené pořekadlo, který, myslím, na druhou stranu ty soudy zatím celkem optimisticky plní. Rovnost před zákonem. Předtím jsme si všichni rovní.